Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Spyro a my pokračujeme v příběhu, takže v minulém díle jsme zachránili nějaké dráčky. Tenhle má super číru. A půjdeme dál, takže minule jsem říkala, že bychom mohli zkusit létat, takže to uděláme jako první věc, což nevím, jak dopadne. Trošku se toho bojím. Ale snad to bude v pohodě. Protože létání je na čas. Což znamená, že musíme rozbíjet určité věci za určitou dobu. Třeba, já nevím, teď dám tip, vláček rozbít, který nám dá nebo přidá 3 vteřiny navíc. A takhle to bude dokola. Myslím, že s každou věcí mám vzít 10, takže ježišmarja. Tak uvidíme, jestli to stíháme, lidičky. Tady nám to přidává 3 vteřiny a to ovládání je hrozný, protože je otočený. Dolu je nahoru a nahoru je dolů, takže abyste si nemysleli, že mě nechá jen tak. No, kde jsou další portály? A, tady je jeden. Doufám, že jsem nějaký nepřešvihla, protože ono to hodně pak zdrží. Wow. No, já nevím, jestli dokážu... Au, chybí mi 2. Ne, nechybí, je tady 1. No, ale já fakt nevím, to asi nestíháme. No, já musím začít něčím jiným. O, on mě zajel, ne, a to je ono, co jsem tady říkala. 3 vteřiny, no, to nám nepomůže, my to tady nestíháme. Já bych to chtěla stíhnout, takže asi ze začátku vybereme jinačí věc, který vidíme. A ještě ani máme jeden vláček, takže několik věcí. Oh no. Ne, nestihli jsme to. O, nám to dalo. Bohužel, dáme retrich. Já to chci zvládnout, lidičky. Já toužím potom to dát. Tak, vemem asi první vláček. Já nevím, jestli jde nějak zrychlit. OK, tak teď jsem se zdržel já, protože nevím, čím jsem se tady co dělá. Aha, tak tady to pak musíme ohněm. Ty jo, to je docela náročné. Já fakt nevím, jak to mám udělat, abych tohle zvládla, protože to je fakt málo času. No. Jak to mám zvládnout? To nejde. No, teď se tady utopíme. Takže lidičky, tohle bude asi hodně těžké, možná to necháme na jindy. Nevím, jak to zvládnout, já nevím. Zkusíme tady tohle. Ne, zase jsem něco vynechala. To je úplně hrozné. Jak jsem tohle mohla dát, když jsem byla malá? Já to nechápu. Tím pádem jsem teď horší. Ops. Aha. Takže my nemůžeme přistát, to už jsem si taky nepamatovala. No hrůza, hrůza. No, zkusíme znova vláčky. Zkusíme to tady asi létat, protože jeden vláček je pak tady, další je zase někde jinde. No a tady pak máme tohle, ale já nevím, na co se mám zaměřovat dřív. Je tady letadla najednou. Jakože jestli mám dělat radši ten Vix, já nevím. No já jsem myslela, že to bude jednodušší. Ono mě to zklamalo. Tak a já se strašně hodně zdržuji, no. Kde je ten poslední tady? A to není poslední, zase jsem se netrefila. Já se bojím, protože když na něj narazím, tak zase spadnu. No. Máme tady všechno z toho, ale no, to nestíhám. Já nevím, jak to mám udělat. Prostě nestihnu čas vždycky. Šup. No, dalo mi to další, ale teď musím projít jako tohle. Nevím vůbec, kde jsou ty portály, který mám dojít. No, no tamhle, ale to už je pozdě. To už je pozdě. Dámy a pánové, 8, no chyběly nám portály. A
bedínky. Dáme odejít, protože tohle asi nezvládám. Potřebujeme teda asi víc zkušeností, takže letíme zpět. Česky se budeme nahýpat podél větru. Jsme zpátky. To je těžké, lidi, to je tak fakt těžké. A Thor mi do toho říká, že je to taky těžké, ano. Tak, další asi mapu bych prozkoumala tady. Zkusíme to tak udělat. A najdeme nějakou, teď nevím, jestli je to ta mapa, kterou já si myslím. Možná jo, uvidíme. Já bych to poznala podle melodie. A teď nevím, jestli já mám starý písničky. A nebo nový. Ale myslím, že ne, blbost, já mám starý písničky. Ty nový jsou, že si je můžu, myslím, zapnout. Ale já si nechávám prostě starou klasiku. Uj, tak a jsme tu. OK, tak to není ta mapa, kterou jsem si já myslela, že to bude. Je to jiná. Tak tam se můžeme dostat příště. Tak tady máme berana, který vypadá velmi nasraně. My ho spálíme, protože tohle není náš kámoš. Šup. Šup. Tak. Bium. Hele. Ty jsi najednou chtěl utíkat, tady máš ovečky, kamarádky. Jdeme se zase pozbírat všechny moje krystálky. A myslím, že tady bude jedna postava, která rychle utíká. Já fakt nevím, jestli je to v téhle mapě, protože říkám, já si to už úplně nepamatuju. Takže asi kudy půjdeme, půjdeme tudy. O, tady máme hned dráčka. Rozbijem to, nebo to spálíme, je to jednodušší. Ale tohle už teda spálit nepůjde. Takže tohle nám zbývá jedině. No, jestli se trefím. Jestli se trefím, halo. Tak, jdem tě zachránit, Lindar. When you free a dragon or step on one of their platforms, you're saving your progress. That could be useful if you run into trouble. Not that you ever run into trouble, Spyro. Ano, tohle víme. Že nám to vlastně dá takový ten checkpoint. Tahle víla. Tak. Tady jsme byli u dráčka. Dál půjdeme asi sem a zkusíme nějak... Nějak, nevím, nějak všechno projít. Ježišmarja, ty... Ježiš, já jsem ji neviděla, já jsem viděla jenom, to vyběhlo. Máme další životy, který... O, tu je home. Takže tohle bude úplně konec. Kam nejdeme teď. Ale myslím, že toho dráčka můžeme zachránit teď hned. Astor. O, to starý. After you've freed all the dragons, pass through this fancy vortex thingamajigger. It'll take you back to the artisan home. But first, let me tell you a story. No thanks. See ya. On chtěl říkat nějaký příběh. Pyro odmítl. Tak tady máme pláž, já jsem viděla tady něco. Tak jsem tady šel, ale to je dobrý vědět. To už si zase nepamatuju. Oh, klíček. Což mi připomíná, já jsem v minulý mapě nevzala klíček. Teda vzala jsem klíček, ale neotevřela jsem si truhličku. No nevadí, to se občas stává, jsem to nějak zapomněla. No a my jdeme teda dál zase, máme klíč, který teda budeme potřebovat. Na něco. Takže tady máme další vchod. No, nebyli jsme tady, poznáme to. Ano, je tady ta postava, kterou já jsem si myslela, že bude. Už jsme slyšeli to jípitomé. Tak, a tyhle, na tyhle se musíme dávat majzla, protože oni jsou rychlí. Mají hůl. No pojď. Mě netrfil, viď? No jo. Já si jdu, ježišmarja, rozbít. Můj pokládek. Já nechci ublížit ovečkám, když... Hele, tobě ublížím raz, dva, protože ty po mně jdeš. Takže diamanty mám? Asi jo.
Takže... Ježišmarja, ty jsi úplně rychlý. Ale, co jsi tady radoval? Jsi ani netrefil. Tak. No, máš velký nos. Jdu po tobě. Ne, nestihl jsi, nestihl. Tak a já jdu nahoru. Tady už je to bezpečné. Šup. A máme tady dalšího dráčka, výborně. Gildas. Se štětcem. Maluje. How about a hint on gliding? You bet. For the longest glide, press the jump button at the top of your jump. And try pressing the action button to drop down mid-flight. Mhm. Tak mi dej checkpoint. Tak, já nechci mluvit, já bych chtěla teda jít tady nahoru. Tak, pozbíráme si tady zbytek a jdeme najít to, co chceme najít. Toho malýho, pitomýho, pitvánka. Kde jseš, kamaráda? Já teď... tamhle je, jdeme na tebe. Tyhle jsou tak strašně rychlí a umí rychle zatáčet, musíme najít nějaký zkratky trošičku. No, zatím ohněm na něj nedošáhnu. A už! Máme tady bajíčko! Tak, jedno, super. Tak já se tady porozhlédnu. Okej. Tady je brána, ona mě nepustí. Jsem tady uvězněná, to je hrozné. Koukneme teda jenom na diamanty. A trojičky, které tady jsou, samozřejmě. Mě tady nenechají jenom tak zadarmo. Oběhneme, tak to jsem chytla rychle, to jsem myslela, že to bude horší, já říkám. Tady to bylo dobrý, že je rovinka, ale potom nějaký části, to je úplně strašné to chytat. Takže se můžeme těšit na to, jak nám to nepůjde. A já jsem trošku zklamaná prostě z toho lítání, že nám to nevyšlo, že je to těžší, než jsem si teda myslela. A fakt teda nechápu, jak jsem to vždycky dávala. Jako malá hrůza. Tak. No je to i tady. Tak možná jsem už nějaký vynechala. Nevím. Hop. Ale ne, tady je portál, ale já bych chtěla, já nevím, jestli tady ještě náhodou není jeden kus brány. Já nevím, kde jsem byla a kde ne. Tady jsem byla, je konec. Tady jsem taky byla. Co tady? Ne, tady nic jiného není, takže tady jsou jenom tři. Tak pravděpodobně už jsem byla úplně všude. Tak doufejme. Jinak máme něco... Ne, nemáme ten klíč, my jsme nenašli... tu truhličku, kde je? To je divné. To bude někde... úplně schovaná. No, nevadí, tak necháme truhličkou. Druhou jsme teda vynechali. Nevím, kde může být. Pak jsem to tady všechno prohledala. Jo? To nic není, tak bohužel. Šup, jdeme zpátky. To mě mrzí tohle, ten klíček. A jako pro klíč si můžu jít kdykoliv znovu. Ale když už jsem ho měla, tak je to divný, no. Uží, mně se tohle úplně líbí. Se hezky kroutit. Uží. Tak jsme tady. Ty žabky jak zdrhly. Okej, takže tenhle portál máme. A já už vím, jaký portál jsem myslela. Který je, dá se říct, takovej zvláštně nebezpečný. Jdeme na něj. Tebe nechám být. Už mi nedáš zlato, když ho držíš v ruce. Tak ano, tady jsem to myslela, jdeme tam, uděláme si další a tady bude, já nevím co to je, jestli to jsou psy, myslím, že už to budou psy, protože předtím jsem si nebyla úplně jistá, bylo to takový divně čtverečkované, tak jsem zvědavá, jak to bude teď vypadat, protože tady tu mapu jsem měla taky, dá se říct, docela ráda. Uj. Tak. Tak, že bych se spletla? To není ono.
OK, občas říkám. Ne, to není ono, to není tahle mapa, ale není špatná. Máme tady vypelíchané slepičky. OK, co chcete? Webe! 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 A už si veselé hopkají. Tak my tady máme, my tady máme kolik diamantíků a tady máme ještě tebe a nahoře jsem viděla dalšího. Já jsem nečetla jméno, ty jsi dlouhý. Welcome to Town Square, Spyro. Begin exploring by gliding to that area with the bulls. Use the right stick to get a good look. Mu spadl ten obraz, já to viděla. Tak, tady musíme dávat bacha na bíky. Toro. Pojem pojď. Tady to máme jednoduché. Tak. Hop. Výborně, máme penízky. A pak se nějak dostat nahoru, protože tady to nebude úplně jednoduchý. Šup, životy se nám hodí. Ježišmarja, ještě že jsem skočila, jsem nevěděla, že je tady nějaká díra. Tak, máme tady Devlina. Thanks, Spyro. I have the worst itch on the tip of my wing. Did you know that you get your longest glides by pressing the jump button at the very top of your jump? To víme. On honí. Matadora, dej mu. Ušetřím vaše trápení. Ale, slyšíme dalšího mého přítele. A slepičky. Pojďte. Jo, tady je nějak hodně. Tak to nedáváte. O, tady máme konec, tam samozřejmě ještě nejdeme, protože nám tady toho zbývá fakt hodně. Jsme jenom sem šli. Ježišmarja, slípky, vidíte? To jsem tady nechala. Dráček další. Jsme, dá se říct, z druhé strany jsme šli. Alvar. Spyro, did you see a man dressed in blue running around here? He's a thief and he's stolen a dragon egg. You've got to track him down and get that egg. Run! I'm getting a little winded. OK, viděli jsme tu modrou věc. Má naše vajíčko, ano, viděla jsem to též. A budeme ho chytit. Ale teď se potřebujeme dostat někudy, ano, nahoru, že by takhle. Protože tady budeme potřebovat prostě nějak, nevím. Ano, jsme tady. Potřebujeme trošku. Že jsme to tady dali, jo. Ten hajzlíček nám už zdrhá, já si tady pozbírám zbytek a tady už musíme skákat? Kam šel? On šel dolů? Jo, nevidím. Nevím, kde je, ale je. Moment. Já si jdu tady pro moje diamantíky. Musím tady osvobodit dráčka. To už, když jsme nahoře, tak... toho využijem. Tak pojď. On tady běhal jak zblázněnej ten bíček. Co je tady tohle? Já už vím. Roztočíme prachy, máme toho 10. No, soudíme i tebe, ty jsi asi poslední dráček. Thor! Ježišmarja, máme tady Thora i draka. Thank you for releasing me, Spyro. You can always check your progress by accessing the guidebook through the pause menu. No, co jsem ještě nešli podívat do menu. Náš progres. Ale já potřebuji najít toho, co drží naše vajíčko, kde je. Tamhle dole. No pojď. Ale... on... cože? Ty seš ale potvora. Myslím, že tady to máme všechno kromě jeho. Kam šel?
On zmizel? Já ho nevidím. Ani neslyším. A on je zase zpátky nahoře. To je potvora. No počkej, tebe chytnu. Slebičky, držte mi palečky. Jdeme na něj. No pojď. Au ne, já jsem to tady trošku nevychytala. Kde zase je? Zase mi zmizí. Ty seš ale potvora. No. Jak to uděláme, tyjo? Já potřebuju... No, už je to tady vlastně, už tady máme problémy uchytit. Tak nevím, tak jdeme asi... Já ho ale když tak chci chytit, já ho toužím, protože... U něho to požádal ten druhý drak. Tak tady hlavně nezapomenu přeskočit vodu. A nějak, nevím, jak s ním vyčůráme. Mě rychlej. Tak, nějak se trošičku natočím. No, OK, tak tohle bylo hodně blbý. Máme tě! OK, tohle bylo dobré, tak teď jsem ho já trošičku ochcala. Tak, myslím, že tady, ne, tady už nic není. Ani jsem tady nenašla klíč, takže možná je v každý mapě, ale já jsem ho prostě jenom nenašla. Tak jdeme zpátky. Že tady bychom to taky měli. Uí. Krásná oranžová obloha, takže... Co nám ještě zbývá z map? Myslím, že... To už by mělo být všechno, kromě té lítací, kterou já nezvládnu, nevím proč. Se rovnou podíváme jenom. Teď jsme byli nahoře. Tím pádem bychom mohli jít, myslím, už do té poslední, pokud se nepletu. Schválně se jenom podívám. Udělali jsme noční v bludišti. Jo, pak je vlastně tím balónem, ale to já si asi nechám. A počkejte, nejsou tady... Ne, to je ta stejná mapa. Tohle jsme neudělali, protože nevím, to prostě nejde. Pak tím balónem... pryč, ale to bych si asi nechala nakonec a mám pocit, že teď by mě měl pustit teda do té tlamy. Schválně. Ano, už jsem prý připravená. Takže dámy a pánové, tohle si necháme zase na další díl. Bude to boss fight. My jsme připravený. Připravený malý dráček a já taky. Kromě toho létání, to nevím, to mi snad udělá šír. Jestli to půjde, tak my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!